Tak my už tady vystupujeme po několikáté, já jsem vždycky zapomněl představit mé kolegy, kteří připravují samozřejmě se mnou, ať už to jsou zpěvy, anebo to jsou klarinety. Takže zpěvy mě připravuje paní učitelka Ludmila Nováková. A klarinety se mnou připravuje pan učitel Petr Hujňák. Tak já už předám mikrofon tady tomu menšímu. On umí nejenom báječně hrát, ale dokonce jsem zjistil, protože si tak pobrukoval někde, že umí i báječně zpívat. Tak uvidíme.